Takže ahoj, já vás vítám už u dalšího, nebo myslím, že to je druhý díl našeho let's playe ze Sherlocka Holmese, Zločin a trest. Jak vidíte, jsme opět na této květákové zahradě, nebo co to tady je za Mariánku. A půjdeme teda, inspektor, ano, jdeme u okna, takže to tady obejdeme pěkně, tady tímto pralesem. Tady to moc udržované už nemá, ale tady opravdu, vážení přátelé, krásná grafika. Jestli jen trošku to tady přisvětlím, protože já tady vidím fakt velké gůvno, abych tak pravdu řekl. Tak, schováme se tady u okýnka. Ukryt. No, to bude výtečné, zase nám to načítá. To jsme toho teda hodně uhráli, vážení přátelé. Jinak já jsem si samozřejmě udělal teďka takový videový pořádek. A mám to jakoby udělané ty čísla na, jsem to zadal na random.org, takže mi vyjeli pěkně mi vyjeli vždycky ty číselné kombinace, takže to bude vycházet náhodně, jo. Takže si to, jak nevím samozřejmě, kdy toto vyjde přesně, protože to je těžko říci. No, už tady čumákujou. No tak hlavně žvaň, ty vole jeden. A dobývá se zase do dozíčáku. Hlavně, že ty dveře předtím byly otevřené ven. Teď jsem to uložilo asi. To dupy. No já se snažím, než mi tu blokujou ty kreténštiny. Ten tu co robí jako? Jaká si chajda, vole, tady. Who are you and what are you doing here? You're detectives, I suppose. You imagine that I'm connected with the death of Captain Carey. I assure you I'm innocent. Innocent? And what are you doing in his cabin? To by mi taky zajímalo, ty vole. No tak ne, nemáš nám to říct, máš jít dlužit, vole, křížovku k rybníku, vole, ne? What is your name? John Hopley Nelligan, but I didn't. Do you deny that you came Nekecej. No, but yes, it's just that I couldn't. I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. What? But you can't. I'm not. It's a terrible mistake. Enough. Nekecej, prosím tě. Nekecej tu moc. Ať ti to našiju přímo do tvého tučného břicha, tu kouli. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. You are welcome, Inspector. But please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. Povídej si s ním, jak chceš, prosím tě. To mě už opravdu nezajímá, jak si s ním budeš povídat. A zase jedeme tím autobusem rozvrkočeným. Ale ČSAD Karvina. Ještě tady jezdí taky místňou už po městě. Má číslo 301, vole. A to je opravdu, vole, krám. Jednou to bylo náhradní po cestě z Těšína. No ty vole, to bylo opravdu super. Scotland Yardu. No. Jak si sám to zabuglo. No. To byl děz opravdu. Tak. Úkoly. Vyšetřit vraždu to máme. Všechny podezřelého na Scotland Yardu, Jona Hopley, Ligena, prodejné Ligenovi osobní věci v místnosti s důkazy na Scotland Yardu. A kde je? O, tady se to nelagoce.
A co já vím, který to byl? Tady asi ne. Co jaké si ty dlaždice? Tak asi tady bude, ne? Tady sedí had. Tady sedí had, kurde. Zápisník. Does this notebook belong to you? Yes. But where did you find it? I did not know. Máš nějaké krvavé ucho, I vole. thought I'd lost it at A the necelý hotel. nějaký krvavý. What do these abbreviations mean? Má jaké si cucfleky, kurde. I beg you, I can't. If I told you, it would only make things worse. Ale prosím tě. But I will find out eventually, Mr. Nelligan. The sea knife was found near Carey's body. Tell me, Mr. Nelligan, did Mr. Carey try to defend himself or to attack you with it? I don't know. I didn't Je kill nějaký anyone. celý krvavý, vole, a má jak ty vlasy také. Si posrané. No jakou máš čapicu? Otřepaná čapica, kurde. Dopředu. Záplata, ještě jsem co si přejel. Bo dopředu a tady mezi tím ještě mělo něco být. A nebo taky možná ne. Drahá látka. Krátké rukávy a tady ještě zase něco mělo být. Bo tady vidíte, je takový mezeriáž. No to potom nějak to. No. Dějte se, jaké má roztažené nožky. Jo, knofel měl být tady. Mozol. Jízvy. No ještě co si? Ještě co si, kurde, musí být tady mezi tímto. Na čepici nic ne, jinak si tu též, ne? Víte, bo tady toto. Jo, tady toto. Útlý krk. Well, I will see you soon, young man. Please let me go. I am innocent. Ale, myslím tě, tomu sám nevěříš. Tak, co tady máme zase dále? Dialog, zahradaj políčka, no dobré. Už jsem viděl, ta batěrka. Jo, tohle, to John Nelligan. Nelliganovi přibližně 18 let, narodil se. Co toto kráva, vole. Počkej, Bčko, tady mám nějaké tyto udělat. Rychlý úder, pokusy o vloupání. Který byl ozbrojen svým nožem, neměl čas ho použít. Vrah jednal rychle a půdově. Nelligan zápisník potřesně, to značí, že... Tak já bych dal toto s tímto, ne? Ne. Tak co tu má být ještě? Dále. Spát se. Ale já to nechci s tím spojovat. Pokusím bylo moc získat zápisník kariéry, že v káži krve oběť ruku se vyhnu stopy krve. Dobré. Už jsem to aspoň pochopil, co to znamená, vole. Dobré. Nebo počkej, mám ještě s ním zase mluvit, What am jinde? I doing here? I've done nothing wrong. Nemám.
Mr. Holmes? No to zase je tady to bručení. Počkej, já tady mám nějaké si ty úkoliáše. Vyslechni prodejné regionové věci v místnosti s důkazy na Scotland Yardu. Kde je místnost důkazy? Tady k tomu špinavcovi nepůjdu. Inspektor Lestrade, to nebude ono. Morgue. Evidence room, to bude ono asi, ne? A vy si myslíte, že na to něco přečtu? No, tak to není ono, ne? Jo, je to ono. These are the suspect's belongings. The notebook that we found on Peter Carey's cabin floor. To jakýsi podpis tam byl, ne? Nebyl? Jo, je tu. From and of son to my friend and partner 1883. Od Davsona. Jo, to mám takto. To mám takto před to. To my friend And partner. and partner, 1883. Dawson. I've seen this name before. Perhaps my archive holds the answer. No, A handkerchief with the initials JHN. se podařilo do Ligana dokončeno. Pocket knife. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. Tak to je borec, že otevřel nožem ten, vole, dozíčák. Co to máme tady? Dialog, prodat archiv, těžký prsten s věnováním. Archiv je kde? Est. To je archiv? Počkej, to bylo něco, co si na D. Tap. Ten archiv, vole, kde to bylo? Prohledat archiv. A kde je archiv, ty vole? Jak na to kluknu? Prohledat archiv, prsten s věnováním. Suvenýry, ozvěny. Portréty. Dialogy, nechci, dokumenty, důkazy. Já myslím, že tady je ten archiv, ne někde. Kde si? Takže zkusíme tu na to poklukat, co to je. Tady nic. Tady nic, zase se tu s tím akorát zadrbeme. No to asi nebude archiv, tady těchto 6 šuplíků. Co to je? Staff room. To je jakýsi záchod, ne? Locked. Zamčí, no, určitě. No, tak zkusíme tady, co tam je. Jo, tady je pítevna. To opravdu krása. Vážení přátelé. Lítačky nejdou otevřít už. Zamčeno. Kde mám ten archiv hledat, vole? Mr. Holmes? Jedině tady, že by to bylo nahoře, ale tento kretén. At your service, Mr. Holmes. Kde mám hledat ten archiv, mi pověz. To jsou jakési hajzláty, evidence room.
Podle mě to tady musí být někde, ne? Proč by to tady bylo jinak? Don D. Shelton, Conway, Sanders, Warren Jones, Lynch, Kirby, Gilmode, jakýsi nad to bylo. Don zdale, nejde to, počkej, jsem si jim podívat úkoly. Jedině, že bychom se zase ho měli jít ptát, je toho blbce. To je jedna možnost. Jo. Tak archiv tady asi nenajdem. The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. The ring's date of engraving is many years ago. You would have been a child then, hardly in any position to receive such an item from... Jakési kliknutí jsme měli zrobit. Majitel prstenu. So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? The ring is mine. Kecej zas. No co mám dělat, jako, zas ty důkazy podrbané. Od Redavsona. Ne. Vyber správnou, a ta která je správná, mi pověz. Co se stane, když to ne? So, Mr. Nelligan. The ring is mine. Zas to běží, takže to ne to. Otcovo sáku. Ne. Já nevím, co tam mám dát. Vážení přátelé, jako mi to nedává smysl toto. Dobré, kvéčko. Otcovo sáko zkusíme. No, Mr. Nelligan. I Jo. believe that the ring had belonged to your father. Oh, but how do you know? The jacket you are wearing is made of an expensive fabric that only a man of exceptional wealth could afford. You do not seem to me to be a rich man, Mr. Nelligan. Furthermore, the garment... Já jsem si ani nevšiml, že má... Jo, vlastně jo, bo tam byly tyto, ta drahá látka, ten důkaz. With your father gone and taking with him the family's wealth, as a little boy you had to find yourself a manual job. No tak jestli se ten debil pořeže aj na uchu, když řeže rybu v ruce, ty vole. Tak to je opravdu mamlas. Speechless, Mr. Holmes. It all happened exactly as you say. Well, I will see you soon, young man. Co máme teďka už robit, mi to řekneš? Nic mi neřekneš. To je furt zamknuté. What am I doing here? I've done nothing wrong. MNO. Tuto vypadá jakýsi ten. No tady se jako jakési mučící nástroje, kurde. Jo, to není mučící nástroj, to se spouští světlo tady touto debilitou. Tam nechci jít. Furt to nejde, tak já nevím, kam mám jet. Do záchoda nemůžu jít. Mr. Holmes? Ten zase tu na mě bručí.
podívám, co to je tady za... Prohledat archiv. Dialog. Prohledat archiv. A jak mám vědět, kde je jaký archiv? Vyšetřovací místnost. Co znamenají ty zkrátky? Je tohle váš zapisník? Podíváme se až dolů, co tam píše za hajzloviny. Čištění ryb. No je to přesně jak říkáte, no dobře. Ale kde je archiv, to už mi neřekneš, co? At your service, Mr. Holmes. No ti nevypadají, že by něco věděli. Mně se toto pořád nezdá, já si myslím, že to tady někde bude v tomto. V tomto šuprlatu. Jo, je to tady. Jak se jmenoval ten debil? Jo, není to tady, to on jenom zmizel. Warren Mitchell. These are the suspect's belongings. These abbreviations mean something, but what? Aha. These are the suspect's belongings. No nůž, no. Pocket knife. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. A handkerchief with the initials JHN. Zkrátka, These že? abbreviations mean something, but what? Já nevím teda. Pořád se to ukládá, nebo já si aspoň myslím, že se to ukládá. Já se ho jdu zase ještě zeptat asi, nebo já nevím co. What am I doing here? I've done nothing wrong. Když jsi už přiznal, ty vole. Mr. Holmes? Teď zase to bude bručet jenom na mě. To nemůžu zase otevřít. Je to asi pryč, ne? Baker Street. Že by ten archiv byl tam. Se mi nezdá pořád. Hledání zapisníků a s čím to mám spojit? Otevřít záznamy, pokud se úplně... Suppressing indicie, rychlý úder. Ne, to tady s tím podle mě už nemáme nic dělat. Se to načetlo? Tu nechci. No to jsem zas tu doma. Že bych měl ten archiv doma. To se mi zas nezdá, tu se jenom jakési. To je ta pošta asi zřejmě. Noviny Dawson. Přesně s věnováním. Here it is. Now I begin to understand that young man's story. But I am still unclear as to what connects him with the murder. It is time to ask him. My archive. I can always consult with it if needed. My archive. I can always consult with it if... My archive. I can always consult with it if needed. To už nenajdu nic zajímavého.
Opravdu zajímavé dveře. Takže zase máme jet tam a ptát se ho. Už to leze celkem prdelí. Abych řekl tak pravdu. Aneliganov investiční fond krachuje, Aneligan nezvěstný. To je policie jeho věřitele. Tak jedeme zastavit do toho Scotland Yardu, no. Už vážení přátelé, opravdu kurde nevím. Otevřít dedukcery, to je pořád to samé. To můžu si otvírat jak chci, ale... No načti se už prosím tě. Už to neprotahujem, kurde. Pokračovat. Zase jsme tu na té smrduté policejní stanici. No, se promluv. To je ta hra kočka z myší. I have heard the story of Dawson and Nelligan, the West Country bankers. Yes. Joshua Nelligan was my father. I am aware that it had a bad ending. When the bank failed, it ruined half the families of Cornwall, whereupon Joshua Nelligan disappeared. To je náhodička, co? Jo, pod ohromným tlakem, vole, to byly zřejmě tlak špéků od domovnice, vole. Určitě. To je obrovský tlak. He set sail for Hammerfest in Norway in his small yacht, just a few days before an arrest warrant was issued. He left my mother a list of the securities he was taking. No word was ever heard from him again. We believe that his vessel went down, taking with it everyone and everything on board. Thank you for the story, Mr. Nelligan. At last, we are making some progress. Interesting. Joshua Nelligan and Peter Carey were both at sea in Norway. There is definitely some connection between Peter Carey and Joshua Nelligan's disappearance. Projdi lodní deníky, kurde. Lodní deník by mohl osvětlit vztah Petra Careyho a... Lodní deník. To si děláte ze mě kozíčky, že já budu muset je zastáme, jo, do té chaty. Takže kozíčky jedeme do chaty, vole. Tak, ale to si nechám možná příště, ještě pojedu tady tímto rozvrkočeným autobusem číslo 301 ČSAD Karvina. A vy se mějte krásně, užívejte si a těšte se na další díl, ve kterém teda už tam budeme zase hledat nějaké si lodní deníky. Já nevím, jak je toto dlouhé. A jestli tato hra obsahuje jenom ten jeden příběh, to fakt netuším, jak to tady je s tím. Takže, ještě počkám, až to tam... Jo, až to tam dojede. Se mi chce lehce spát. A pokračovat. Tak, dobré, jsme tady na tomto zahradiáši, takže to si zase necháme na příště. Takže se mějte krásně, užívejte si, prosím vás o lajky, komenty, odběry a ahoj.